podnoží virginský kaky. Letos to bylo vysazený semínek. Jo, takhle nám to dorostlo a teď začíná to druhou vlnu vegetace. Jo. Oni by byli větší, akorát měli jsme tady rajčata, všechno možný, to je ve skleníku a jako s tím světlem tady byl problém, no. Že dostávali méně toho světla a prostě nám takhle rostly pomalu, no. Který dostávali víc světla, i když byly později vysazení. Tak se na ně podíváme, že jsou trošku větší. Jo, ty jsou tady už takovýhle, já nevím, takových 15 až 20 čísel některý. Jo, tady to je hybridní. Semínka z hybridní kaky, jo. Jeden řádek tady mám, jo, a pak dál jsou čistě Virginie. Tady taky máme celý řádek. Jo. Máme tady v beliku a ty jsou asi největší. Ty vyrostly takových až 30, možná víc centimetrů. A zase to nám roste dál, jo, ne, že by se to zastavilo. A mimochodem tady u toho visí rajčata. Jo, to nám roste v beliku, to jsme také vysadili na jaře. A už to nechám bejt. Půjde to na zimu do garáže a na příští rok se to bude roubovat. Ty jsou už velký docela, takže to by se dalo naroubovat už. Takže tak, mám jich tady, já nevím kolik, možná 300 kusů. Nějak jsem to nepočítal, některý už jsem ji narouboval, to můžu ukázat, jo. Tady to je letos roubovaný. Jo, tady se prováděl roubování. Jo, a takhle nám to, já nevím, těch možná 8-10 čísel narostlo, jo. Tady vedlejší, to bylo roubovaný před týdnem, nebo tak možná 10 dní maximálně. Jo, a už nám krásně začíná růst. Jo, teďka je teplo, prší furt a ta vegetace opravdu začíná krásně prorůstávat. Jo, je to taky posazený takových 5 lahvích, jo. Na zimu to půjde do garáže, aby to nezmrzlo. A tady máme v půdě, jo, pro porovnání, je to Virginie, koukajte na ty listky, jsou červený do červená trochu, jo. A tady to je lotus, to je kavkazka, jo. Ta je úplně zelená, jo. Je to jednoroční rostliny, nebo stromky, nevím jak to pojmenovat teďka, pokud to ještě je mladý. Ten růst, na to nekoukajte, protože ta byla vysazena později a už dohání takovou tu kavkazku. Jo. Mám těch roubů tady víc, jo, ale to je taky, ale to už je naroubovaný na Virginii. A teď to začíná, je vidět, že tam to je jakoby naočkovaný. Teď to začíná jakoby vegetovat, takže uvidíme. Tak, mám těch roubů tady víc, jo. Ty kaky mám letos všude posazený, takže tady taky roste kavkazka, to jsem zvědavý. Minulý rok nám tady, já jsem to sadil jakoby na podzim, takže na jaře to začalo odrážet a pak přišel mráz. A všechno to vymrzlo, teď to začíná zase ze spodu, tak jsem zvědavý, jestli tady vůbec to půjde. Máme tady docela krutý zimy a jo. Ruce mám, nekoukajte na ruce, mám špinavý, protože se furt hrábu v zemi. No, tady taky to máme a taky začíná teďka druhá vlna. Což už všechno ze semínek, letos vysejaný. Ty stromky letos byly vysejány na jaře. Jo, taky začíná teďka druhá vlna. No, je to začátek července, nebo skoro půlka července, jo. A ještě nám do podzima to krásně naroste. Jo, takže tak nějak.